pátek 4. února v dalším domácím utkání první ligy volejbalu mužů přivítali bučovičtí Sokoly tým Slavie Hradec Králové. Utkali se týmy první čtveřice tabulky. Zatímco volejbalisté Hradce sídlili momentálně na prvním místě a měli již jistou účast v play-off nejlepší čtveřice o mistra soutěže, domácí by se případným vítězstvím zařadili do této skupiny. Bučovice začaly utkání rázně a jedním z nejlepších výkonů tohoto ročníku nedali soupeři moc šancí. V prvním setu vyhráli rozdílem třídy 25-16. I druhý set ovládli bez problému poměrem 25-19. Mírné drama přinesl až třetí set, kdy částečnou nekoncentrovaností povolili domácí dramatický závěr, který však zvládli a vyhráli 25-23. Celkem na sety 3-0, 3 body do tabulky a potvrzení účasti ve čtyřčlenné skupině play-off o mistra první ligy. Další utkání s předním týmem tabulky, tentokrát oproti minulému týdnu daleko byl lepší výkon. Co se stalo?
Myslím si, že nám pomohlo, že jsme byli trošku víc na tréninku, protože tam minulý týden byly nějaké absence kvůli očkování, kvůli covidu, nějaké karantény a takovýhle. Nicméně to náš výkon neomlouvá a teď si myslím, že jsme si to vzali k srdci a ten výkon taky podle toho vypadal. Co podle vás rozhodlo? Myslím si, že jsme hodně tlačili servisem dneska a dobře ztrátovali. To si myslím, že byl asi hlavní klíč k úspěchu. V sobotu 5. února se tělocvičná jednota Sokol Bučovice střetla na domácí palubovce s volejbalisty tělovýchovné jednoty Spartak Velké Meziříčí. Volejbalisté Spartaku sice sídlí na posledním místě tabulky, ale pro bučovické bývají tradičně nepříjemným soupeřem. To se potvrdilo i v tomto utkání. V prvním setu se hosté ujali v úvodu vedení až o 4 body. To však domácí stačili zlikvidovat. Následně to byly Bučovice, které pohodlně vedly set k vítěznému konci, aby ho ve finále ještě zdramatizovali a vyhráli 25-22. Druhý set byl obdobný prvnímu, s tím rozdílem, že finále bylo ještě napínavější a šťastnější pro domácí v poměru 26-24. To asi rozhodlo celý zápas. Ve třetím setu již hosté odpadli, Bučovice byly jasně lepší a po zásluze vyhráli 25-16, celkově 3-0 na sety, se 3 body do tabulky. Dnešní zápas byl velmi zajímavý, protože první dva sety to bylo špatný začátek a dramatický konce, ale třetí set byl úplně jasně v naší režii, tak co se stalo? Je to tak, zdá se, že s tím máme teď trošku jako problém, že ty starty do těch zápasů nemáme úplně ideální.
Potřebovali jsme se trošku uklidnit, udělali jsme tam nějaké střídání, myslím si, že to pomohlo a bylo to vidět v tom třetím setu. Teď vás čeká ještě, myslím, dva zápasy a potom playoff, tak jak se půjde do dalších zápasů? Tak naplno. Jedeme do Plzně a do Budějovic a určitě chceme přivést body, tak aby jsme se teoreticky třeba ještě posunuli v tabulce a uvidíme, no. Pak začne Final Four a tam to teprve začne být zajímavý. Vítězný víkend, splnění de facto 6 bodů, tak spokojenost? Samozřejmě, že spokojenost, protože po dnešku jsme, už můžeme říct, že jsme v podstatě obhájili nebo vyrovnali ten náš nejlepší výsledek a tím byl třikrát ve 4leté historii první ligy semifinále. Já si myslím, že letos celá jednoznačně to byla soutěž, která byla nesmírně kvalitou nahoře, protože tam přišli bývalí čeští reprezentanti, bývalí legionáři, spousta hráčů z extraligy. A hlavně, když se ohlídnu za tím, jak náročná ta sezona pro nás byla, začali jsme týden před začátkem soutěže, první nahrávač se zranil, druhý nahrávač se zranil, přivedli jsme Petra Zapletala, legendu, více než 500 zápasů v reprezentaci, odehrál tu dva zápasy, opět se zranil, museli jsme přivést čtvrtého nahrávače, nakonec jsem přišel pátý nahrávač, což je neuvěřitelný, že vůbec tady s tímhletím jsme se dokázali zmobilizovat. Oceňuju nesmírně to, že pak, až jsme se ustálili a začali být zdraví, takže jsme dokázali vyhrát základní část. A teď už tady v tom playoffu, kdy jsme zase neúplně dobře začali, měli jsme to 0-3, potřebovali jsme uhrát, dostat se zase do hry nějaké, takže jakoby v těch klucích to bylo a pak se ukázalo, že nám strašně moc pomohlo to, že jsme se vyzdravili, kvalitně jsme trénovali a kolem těch Vánoc jsme měli velmi dobrou formu a řekl bych, že ten klíč k tomu playoff bylo zcela jednoznačně dvojvítězství s Brnem za 6 bodů. Čekají vás ještě dva zápasy, potom už de facto finále ligy, tak co bude následovat? Tak teď máme týdenní pauzu, potom jedeme samozřejmě dva nejvzdálenější výlety do Plzně a do Českých Budějovic. Ještě se musíme pobavit s trenérem, co by to mohlo znamenat pro posun v tabulce a eventuálně pro výběr semifinálového soupeře. No a 25. 26. začíná semifinále a tam už se může stát cokoliv a já hlavně teď klukům řeknu jednu věc, že bychom si to opravdu chtěli fakt jako užít a podat co nejlepší výkon a samozřejmě pozvat diváky taky do Bučovy na vynikající téměř extraligový volejbal. Tak se daří. Děkujeme.